Děcka na lodice, do tanku v tank. Mám tě ho podržet, půjď. Nemáš tady nějaký držáček, nemáš, co? Nemám. To v prdeli. No? Kdo zádu to? Kdo, já? No a kdo jí? Tuj. Co děláš? Nic. Sama hoďte vedle. Prosím tě, dej si to džule. To je nejlepší, až se rozjedeš, vole. Další takové. Prosím tě, pojď tam. Počkej, on se má už. Počkej, on se má, on chce taky. Počkej, on dělá to, tady musím to. On chuba, pomoc, dívá se. No tak běž, upaluj. Do zónice. Ježiši. Volelo by to tak? Volelo. Zapomeň, vole. Já. Vy jste ještě prošel, vole. Víš jak? Povedlo se? Super.